Zdar, vítejte u dalšího dílu RM David. Dnešní den trávíme s Robertem Pouzarem. Ty ho znáš určitě jako Robina Zuta, člena Milion Plus. A přijeli jsme k němu domů do Ústí nad Labem. Jdeme se podívat, jak vypadá jeho běžný den. Jdem na to. Čau. To je štábík. Zdar. Televize Nova, nazdár. Čau. Ahoj. Čau. Můj majetek, to je zma... Dobrý ráno. Potkali jsme se docela brzo ráno, nebo brzo je nějakých 10 hodin ráno. To je běžná rutina takhle, že dáte snídani. Moc ne, veď, jako brzo nevstáváš. Skoro nevstávám. Ahoj. Že bych vstával? Já vstávám hoši tak v 6, no. Vozím děti, vole, do školky, dítě a pak jdu cvičit. Dneska jsem měl jít cvičit, ale... Chtěl jsem vám to dělat. Tyma, to už máme něco odcvičeno. No, právě to dělá každý, vole. Vám ukážu lepší věci dneska. Dneska se bude cvičit něco jiného než svaly. Takže dáme. Žaludek. Myslíte, že bychom si mohli dát tři panáky? Čeho? Já nevím, máte nějakou pálenku? No, nevíte? Máme tam děka, máme tam... grapu asi ne. Jo, grapu se dáme. To přesně se dáme. Co to je? Grappa, pálenka z vína. Takový pojitelsku trošku. Takže tohle není úplně standard, že byste se takhle scházeli každý ráno. To ne, no. My spíš večer, na večer. Vidím, že vás tady teďka máme takhle dva, tak budeme střílet tak otázky na oba dva. Jasný. Ale... Jsi z Afriky? Možná. Původ nejasný. Ptáš se na zelenou kartu nebo tak. Úplná klasika, jestli máte nějakou jako ranní rutinu. Něco, co jako, na čem si potrpíte. Bez čeho třeba nevyjdete jako z baráku. Tyhle kafe, určitě no. Kafe a cigárko, tak to asi. No asi tak, no asi kafe a cigárko. A bez bundy nechodím. Ani v letě, jo? Ne. To je pravda, no. Ale ty seš teda teďka asi ranní ptáče, viď? Man's not hot, no, jako nic jiného mi nezbývá. Protože ta malá noha, s kterou tam spím v posteli, tak tam je vždycky ráno v 6. Dá vědět, že je zůru, takže... Takže tak, no. A dneska si vezl do školky. Dneska ne, protože je nějaká nachcípaná, takže... Věříme si. Ještě no. Kávu? Kávu do toho? Ne, blázněte. To jsou ale kumba. To jsou kumba, ale ty vole. Jsou všechno velkou party teda. Ty krávo. No a ty jsi nám psal, že včera byla party, ne? Hele ne, ani jenom jako ve studiu jsme byli a já jsem byl asi v 10 doma, takže pohoda. Byl takový warm-up jenom na vás. Ale koukal jsem, že zdával storíčko, že jste zapalovali někde v parku nějaký pikopirátky. Forest dostal úkol, ať jde něco koupit do krámu a přinést nějaký tři petardy a tři placatky, takže... Malej kluk s kapesným. To je ústecký standard tady, jo? Jako Radek jo, no, Radek takhle, to, u něj je to standard. Toho dneska taky uvidíme, ten přijede nějak ve 4 za náma. Co nás dneska všechno čeká? Asi vás mám odsaď do studia, tam si můžeme pustit něco z desky, která bude vycházet nějak začátkem roku. A ještě přijede Phil vlastně. Potom... Já jsem zapomněl všechno, takže to napsaný. Ještě jsem viděl nějakou bednu. Jo, tam vám chci ukázat, jak jsme teďka vydávali ten klip Kdo, tak vám chci ukázat, kde se to točilo a vlastně nějaký něco vám tam k tomu plácnu, jak to. A když nám přišel ten rozpis, co to... Tak jsi tam napsal piknik, tak jsem čekal, že bude sraz někde v parku, já jsem, na lavičce. Já jsem čekal a trošku jsem i doufal, že vole, pojdem do sámošky, koupíme vlašáka rohlíky a pojedeme někde v parku, že jo, bomby. Tady je park hnedka s usadem, co tam sednou po pergu. Na bláto si tam sedne. Co by ne? Tady můžu poštář, co? Jako obědu, vole. No, já si jak na začátek zajímá, o čem tam máme jako dost otázek, jaký je žít v Ústí? Výborný, kámo. To sranda. Tady nedudí se tady, viď, jakoby, když si to vezmeš. Jako lidi tady nejsou úplně nejbystřejší, ale... To mi ta to sranda. Hraje... To nám hraje do karet. Děkujeme. Děkujeme. Taky, díky. Ty kláso. Díky, díky. Dáváme hned. Tyba, ty seš nějaký... Jako já jdu do toho sebo hnedka. Tyba, fuj hoši. Na co čekat? Tak na dnešek. Na dnešek, čau. Čau. Sorry, že vás v tom nechávám. Kolik je hodin, vole? Dobrý začátek, 10:30. Dobrý. A už taky vypasám, taky držu tutu. Haha. Horský dech. Krásno. No. A pak na
tě prej bereš do nějaký, nebo tam to nebylo specifikovaný, ale já jsem si to radši dal do Google. Sklářka? A to je, jo, jo. No to je takový get, to vám chci ukázat tady. My jsme tam točili Hlavy na hlavy a pak ještě nějaký záběry do České Floridy 3. Máme to sympaticky, tam vám to ukážu. Jak probíhá úplně váš jako běžnej den tady? Ty vole, úplně běžnej. Předpokládám, že každý den není stejný, ale... Hele, teď docela byl, protože jak se finišovalo to album, tak jsem prostě ráno odvez malou do toho, do školky a od 8 jsme měli studio třeba do oběda. Pak jsem jí, vole, vyzvedl, jako můj život je vlastně nudný. Pak jsem jí vyzvedl odpoledne s holkama a večer za studio, nebo jen tak chill, jako nic vlastně extrémního. Takže dost rodinný teďka. Jo, tak ty vole, dvě děti. Poslední roky. To už nemůžeš ignorovat. A dřív? Dřív jak to bývalo? To už se ani nepamatuju, možná. Dřív, co bylo dřív? Chlastat, nahrát skladbu a chlastat. Nahrát klip a chlastat. Mezi tím trochu spát, moc, ale ne no. Zase tak moc. Ne moc, aby se pak moc zase chlastat. Zůstal trošku ožralý, ještě z toho včerejška. Ale pro lidi, aby ty, kteří vás neznají, tak aby jsme vysvětlili, proč tady jste jako ve dvou teďka za začátku, jaký jsou vaše jako role mezi váma, krom toho, že jste jako kamarádi? Majitel. Malka. Co jsem to říct, ne? Jak jsme se to učili. Co jsme viděli, vole, nechceš dojít pro cigára. A šel jsem, že jo, tady jsou. A nějaký kapesný se já to vždycky dostanu. Doufám ještě. Ne, Justine, teďka, co se týče koncertu, můj jako dvorní tanečník. Jsem si říkal, že máš jako jeden z mála, vole, v dnešní době jakýho hype mana. Ještě jako... černýho, ne? Co mi tam bude gáďo tancovat? Technotronik, vole. No, takže na tur uvidíte Justina na každý zastávce. A on je spíš taková sestřička, on dává kapačky vždycky. Ty vole, no, to jste se mnou dobře zabávali. Musím byl chodit na zdrávku. Ty vole, to je hnus, co, ta kapačka. Na štvanici, ale já musím se k něčemu přiznat. Vy jste vytáhli tu flašku z té tap mašiny, že jo? A na ní je bylo našroubovaný... To víčko, jakoby. To víčko, který funguje jenom ve chvíli, kdy ta tap mašina to promáčkne a teče, že jo? Ale to aby... neteklo? No teklo, abych nebyl tak jsem tam úplně šrouboval jazyk, že jo? Aby to aspoň jo, trošku něco a dalo. A tak dokázal to, takže já si s tím jazykem umím. Jako, dneska já... napravíme, dneska tě... To jsi neměl říkat, vás. Já už teďka moc po tom létě nepiju, hoši, ty vole. Hele, léto za chvíli už je další, takže... To je pravda, potřeba se připravit. To jsou svátky, na ty by se mělo pít. No hele, my to tady máme v Ústí tak, že jakoby každý rok přijde duch Vánoc. Tak kolem 10. což už bylo. A pak jakoby už, vole, to není ve tvý moci, víš co? To už on rozhoduje jakoby za tebe, tvý kroky a všechno, co se jakoby stane přes Vánoce. To už na duchově Vánoce. Nemám nic společného. Já to už jenom duch. No a tím, že je teďka vlastně to vánoční období, tak co máte jako v plánu během těch svátků? Ty vole, no. Chlastat. No asi. Duch Vánoc. Duch Vánoc je tady, no. Zase to není na nás, ale na tom duchově Máme takovou jako je rituálek, že 24 budu určitě s rodinou, pak holky jedou k druhý bábě. A my máme vždycky 25. takový pochod, že se sejdeme kolem oběda, plný bágly, jakoby paliva a jdeme někam. Kam dojdem prostě. Počkej, jako vole po městě nebo někam do hod? Do prdela někam. A zpátky jak? Rovně. Až do Děčína, vole. Bílina. Freestyle. Takže to nás čeká. Pak tam jsou nějaký, já nevím, naštěstí už tam nemám žádný koncerty teďka, takže to je pohoda. A dodělat to album, no, který bude vycházet z kraje ledna. Takže práce. Ještě jsem si říkal, ty vole, že mezi svátkama se zavřu na jeden den do studia. Protože když jsme začínali, tak jsme udělali takový kasanový mixtape, se to jmenovalo, že jsme se ráno sešli a udělali jsme prostě všechny tracky za jeden den a ještě ten den to vydali. A chtěl bych udělat něco podobného, úplně debilní, jako taneční hity, ale jenom nahlášky, úplně freestyle prostě. Takže to asi taky zmáknu přes svátky. A jinak nic, no, je to nudný život. Rodina, hudba, Titan. Není to trošku zpestřuje, ne, vole? Jo, jo. Ty děláš co celý den? To je moje dovolená, nemusím ani... Já jsem u nás na sídlišti. Tam, no, jsem tam si někam odjedu. Já taky to nějak nemám, já když si také zeptáš... Justin to má, vole, těžký, ten musí ležet jakoby na gauči, aby se na ně neprášil. Takový freelancer, vole. Jo, těžký. Hovorí se to o těch dvou. Jako se někdy tam jsou nějaký dny, kdy musím něco dělat, ale nikdy to není dopředu. Nic nemám naplánovaný, spíš. Co se stane dneska, to taky nebylo naplánovaný, včera jsem to zjistil. No,
ale ty jsi vlastně nebydlel celý život v Ústí, že jo? Ty jsi bydlel pět let v Praze, nikde jinde, v Praze a pak zase tady. A pak tady, no jenom v Ústí, jako, ale ve všech snad čtvrtích, co tady jsou. A pak v Praze. Ten krok zpátky do Ústí? Ještě v Anglii jsem bydlel chvíli. Tam zpracoval. Jo. Ale ten krok zpátky jako bereš úplně jako pozitivní, už bys tady jako zůstal? No ty vole, jakože do budoucna na nějaký biznes jiný než na hudbu, asi to tady není úplně ideální, ale... Máš plánu biznes jiný? Hoši, ty vole. Lední vrátka. Ty vole, hoši. Jste se na sebe tak podívali? Ne, jako nějaký nápady tam jsou, no. Ale ještě teď to není priorita, takže... Takže tak a... Asi pro ty děti to tady není jako ideální, asi bych nechtěl, aby tady vyrůstali, jakože... Když proč ne, vole, tady se nic stát nemůže, takže... Nic hroznýho. Mají tady ochranou ruku, ne? Ty vole, a kdyby jednu, kámo, tady je to... Tady je to rychlý. A kde jinde bys si se dokázal představit žít, než teďka momentálně jako tady? Ty vole, vůbec nevím, jako do Prahy mě to už vůbec neláká, tam určitě ne. Nevím, ty vole, Pardubice, kde bydlí kluci, tak mě úplně, vole, strašně sere, když ráno staneš a nevidíš kopce, nebo někde, kde to je placetý, taky nemůžu, to mě rozčiluje. To se docela zužuje, ten výběr. No, právě. Takže nějaký hornatý oblasti prostě, jo, kopcovitý. Děčín dobré. Tak ta změna proti Ústí, jak jsi to je posun jak prase, no. Ne, jako asi někde na severu, no, Liberec, Teplice, dobrý, nevím. A ty? Chceš zůstat tady v Ústí? No, abych ani nejradši nezůstal ani v Česku. Ona nejsou ona na vyhlídce. Já jsem na vyhlídce, ale to bych asi takhle jinde mimo... Nevím, asi zpátky, rozlik jsme zpátky. Do Afriky, že do tepla, jo. Zpátky do tepla, no, tady jdu. Ta zima to není normální, dělám z toho bled, no. Ty normálně. Asi jinak buď ta Afrika, což jako jaký... Nevím, jako, že by se mi tam asi líbilo, jinak v Ústí bych zůstal. Tady v Česku, jaký nikam jinam. V Praze je moc hluk. Tady je to klidný, krásný. V Praze si také nesedneš tady na klid. Café Mares zase. Café Mares, jo, to tam máme takovou kavárničku, Café Mares, ale ta se za chvilku zavře. Myslíš, že když by se vrátil do Prahy, že by to asi byla party a... Ty vole, to určitě ne, ale mě to tam jako... Já prostě nemám rád moc lidi, takže... Tady je to dobrý, jakoby tady kamkoliv, já kousek odsaď bydlím a kamkoliv jako vylezu, tak jsem vlastně v přírodě. Baví mě to v okolí tady. Oh, ta Praha je taková zakaboněná, no, nevím. Ty ksechty furt všude volá. Nemám to moc tam jako v lásce. Vy jste Pražáci oba? Ne, tak my jsme ze Sudet, že jo, z Novýho Boru. Z Novýho Boru? Ty... Nový Bor by se ti nelíbil. Ty vole, nevím no. Je to jak Ústí, ne? Podobný jako docela. Jo, akorát to asi celá, 10x, 20x menší možná. Yes. No, Novej Bor ne. Tam by mi to bylo malý. Co tam hory? Co? Je tam klíč, no. Když vylezeš nahoře na kopce. Teď mě tam o víkendu chtěli přepadnout. To pěkný. Ty vole, tak tam může. Jsem vybíral z bankomatu a týpek bušel na dveře, jo. Hezky. A jenom bušil. No, říkal, že mě přepadne, jak jsem pak vylezl rovnou s kovovou pajdou a... tak pojď! Dělej! Byl spokojený. No ale to je právě, měl jsem připravenou jednu otázku, že ty... Myslím si, že v jednom tracku máš, že nestačí Novej Bor, chci usínat pod palmama, jestli to má nějakou jako backstory. Ne, vůbec ne právě, že tam bylo něco Bora a Novej Bor, jako že jsem jenom zrýmoval tady to, ale... Já vím, že už jsem se tě na to ptal jednou na Blow Upu, minulý rok v říjnu, ale moc jsem si to nepamatoval. Jednou na Blow Upu. Moc jsem si to nepamatoval, tu odpověď, ale pamatuju si, že tak my jsme vlastně jakoby na tobě s klukama, my jsme ty tracky jeli, že jo, protože jsme ze skateparku, takže furt. Mm-hmm. A vždycky, když tam byl úplně ten Novej Bor, vole, tak jsme úplně na to byli pyšní, že to zaznělo, vole, z tvojich úst, vole, v nějakém tracku. Říkalo hodně lidí, no, že úplně byli rádi za to, že jsem to řekl a já přitom úplně, ty vole, úplně omyl, pan omyl. Ale vím, že jsi nebyl jediný, vím, že i právě Izo v nějakém tracku měl Novej jako Bor, nebo něco takového, jak jsem právě nevěděl, jestli to je jako myšlený jako Novej Bor. Ty vole, to meka rapová. Novbor. Jsou tam nějaký interpreti o tamtud, nebo ne? Ty vole, kavalír, kámo. Kavalír. Ty vole, to neznám asi. Také měl to nějaký barber, vole. Měl těžký váhy, vole. Těžký váhy s Benem. Jo, tady ten, hezky. Takový ty motivační, vole. Pak ještě jako jeden, ale to nestojí ani za zmínku. Asi nikdo není, vole, z Novýho Boru. 50 Cent? Ne. Já jsem měl MCho Cadillaca, že jo, jako alter ego, tak takový jasný, je. Jasný. To jsou takový dvě, který jako... Legendy. Top legendy Novýho Boru, vole. Ale jako je tam hodně jako MCs.
Mně takhle obecně přijde, nebo možná je to tím, že se spíš pohybujeme tady, jako, že to tady jako známe, ale přijde mi, že jako sever Čech, vole, takovýhle z ty chudší oblasti, vole, že je víc jako MCs, než kde jinde v Čechách. Co tady máš dělat, vole, buď dealer nebo rapper, kam? Jsi nějak tak, no. A nebo rentier, ale to se moc neděje. Musíš mít velký štěstí, no. Úplně nejvíc easy obyčejná otázka trapná. Oblíbený jogurt. Ne, něco podobného. Jestli máš nějakou jako snídaní, na který si jako potrpí, že ji máš jako častější, pravidelnější, nebo... Já vůbec nesnídám, kámo. Vůbec? Jakože já jim vždycky až v oběd, protože tyba, jako když se ráno najím, tak jsem úplně sleepy, jakože... Neděláme nějak, to těžký. To nešmakuje, no. Takže ráno kafíčko, cigárko a... A do gymu, ale. Buď do gymu, nebo do studia, no. Jak často chodíš do gymu? Ty vole, třikrát týdně se snažím, ale jako, že bych nějak tomu byl, oddával celý svůj život, tak to ne, jenom se tak jako udržovat. Teď před tou tour chci celý leden jako jenom chodit, každý den běhat a soustředit se na to, ať mám fízu, vole, na to, na tu tour. Že to bude potřeba, Justina stíhat, to není jen tak. Není to prdo. Máš nějaký chorošky vymyšlený, vole? Ne, vlastně jako... To vždycky přijde samo. To ani není nějaká choreografie, to je prostě, když si užíváš kábrovou skladby, no. Na 100%, ještě do toho, když jsi trošku napitej. To už je od srdce všechno. Žádný choreografie. To je pak samo, no. A jaký nechcete bylo? S náma na nějakou zastávku? Že jsme dojeli někam, dojeli bychom, no. Že bychom udělali ostudu pořádnou. My jsme koukali, že bude nějakých 12 zastávek, že jo? Jo, zatím 12, no, s tím, že ještě tam byly nějaký, ale mě už tam pak začínají nějaký festivaly, takže to pak asi dojedeme na podzim, ještě nějaký ty zastávky, co zbývají. To si pak hloubši probereme tu tour v tom studiu, nebo to. Asi jo, no. A kam bys nás vzal sebou nejradši? Ty vole, kam chcete? Někam daleko, ať jste nasraný. my jsme právě radši, když jsme úplně daleko. Jo, no, tak můžeme Ostravu nebo Brno dát. Ta Praha třeba je pro nás už takový jako ohraný. Jo, jako a nuda, věk. Dojdeš domů, ty vole. Pak když vlastně my třeba celý jaro jezdíme ty festivaly, že jo? My všechny ty interprety slyšíme a pak už nás ty pražské koncerty na podzim moc jako nalákají, no. Že to je takový, vole. Jo, to vymyslím určitě. No ale jaký tady bylo třeba vaše dětství, kluci? Tak ty z tebe přivezli na nějak... No, nějak jsem přivezl, já jsem nějak... 2001. 2002 nějak jsem připlul na tý, jak jsem dala ta loď. No jeho várka, vole. No. Nějak tak. A nějak jako asi dětství, jo, tý doby, co mě přivezli sem teda. Tak dobrý, no, jsem mě tady ujala jedna milá paní a dobrý. Jedna milá paní a dobrý, kde pak střelila v hodě. Ty krávo. Tady asi na dětství to není až tak hrozný, jakoby, jak si lidi představují, tady to Ústí, že jo? Oni z toho dělají docela halo. Až tak hrozný tady není, když nejseš teda píč. Ono, když jsi na to zvyklej, vole, když jako žiješ v té Praze a pak najednou se podíváš sem, tak je to asi pro někoho jako obstrašující. Jako je to zase... právě tady dobrý starter pack, jako pak už tě nikde nic nepřekvapí. Pak se ti líbí všude. Wow! Jo, do Prahy! To jsou baráky, hej, ty vole. A ty lidi, oblečený, fú. No moje ahoj, mi řekli a smáli se. Oni na mě mluvili a nechtěli o nic ukrást, vole, tak to se divím. Dětství dobrý tady, no. Panelákový, vole, jsme jenom hráli hokej a jezdili na kole, nic jiného. A nějaký sport jako fotbal, takový ty klasický? Ty vole, já jsem hrál, kámo, Ústí hraje třetí ligu ve fotbale, že jo? Jo, fotbal máme tragicky, no. A Kučera, tak? I hokej vlastně máme tragicky. No, o tom jsem ani neslyšel, takže možná tragicky je, no. Tady můžeš prostě být jenom rapper, tady jinak skrz sportu asi neví, ne? Ale jako nějaký kroužky, kterým jste se věnovali třeba celou pubertu nebo celý dětství. Jsi jako uměl jsi jako věnal, no, to jsem nehrál jako celý dětství, asi jak rok jsem jenom hrál, jakoby florbal, no, jakoby. Dostal jsem se, no, jakoby. Byl jsem jednou na nějaký, na hustým turnaj, nějaký velký turnaj. Hustý velký turnaj, dokonce jsem tam i hrál, chůku, a dostal jsem stříbrnou medaili, mám ji tam do dneška, to je jediná medaile. Jo, kámo, a tak to musí být vitrína doma zlá. Co si piješ? Kam jsem se stěhoval, ta medaile mi šla na krk. To lajstvím. Ty doma řetěz, já mám medaily z medaile. Takže nesíš normálně, ty se bojím, že ji ztratím. Ty vole, tak kámo, to jsem ani nevěděl, že jsi takový úspěšný, ty p***. No, tak ty nebudeš říkat všude svou kariéru, je takový úspěšnou, nej to jako to. Jako zlý post. Nechci, aby mi zase psali ty týmy, jestli se nechci vrátit, zakrýt. Takže to je von ta legendární číslo 5. Ty krávo.
Takže nic, jako třeba, když jste byli úplně děti, jako mozaika, výtvarný, mozaika, nějaký to, nic? Jsi chodil na keramiku, určitě ne. Já jsem chodil na mozaiku, vole. Já nevím, co to je, vole. Ne, tam si, my jsme tam štípali barevný sklíčko a lepili jo, to takhle, na dlaždice a pak to sádrou zadělávali, byly to takový obrázky, no. A to bylo má jako kroužek, jako jo. To je pěkný, to je kreativní. 9 let jsem hrál fotbal, ale u nás to jako fakt je běžný. Já jsem právě myslel, že jste třeba nechodili na něco jako 9-10 let, čemu jste se věnovali. Ty jsi dělal skateboardu, že jo? To bylo hodně špatně, no, ale jako... Ty se jenom projíždí. Na kroužek asi ne, to bylo. Dračí doupě se chodil hrát, ne? Má do domu děti a mládež, jo? Dračí doupě? Ty p***o, já hořím. Nevím, vole, my jsme hráli kámo pogy, vole, před barákem, vole. Hmm. To byl kroužek. A p***o jsme dělali jenom. Jako dětství tady bylo dobrý, no. My jsme ještě byli, vole, jsme měli takovou generaci, že jsme se v jeden moment jako narodili všichni v paneláku. Jako děti, asi táta řádil, fuh. Takže jsme byli všichni stejně starý, vole, a po škole, vole, hokej, p***o, pogy, k***o. Co jsme, vole, lezli na stromy, mlátili se mezi sebou. A... Kouření za barákem, vole. No, jasný. A vy dva se znáte od malička? Ne, vůbec. Mm-mm. Od malička ne, nevím, jak dlouho to je. Taky nevím, ty vole. Kdo by si to pamatoval, taky od Přesně. Já nevím. Moc dlouho ne, ne, od té doby, co jsem se vrátil, podle mě do Ústí, vole, takže takových 6-5 let. Kusy ještě bydlel tam v baráku a tam u toho baráku já. Ty ledno do sámošky, vole. To mělo hloubku, vole. Ne, jen tak jsem prošel, říkám čau, a týdnou jsme byli kamarádi, no. Říkám, ty vole. Jednou byly bleší trhy, jsem ho koupil za stravenky tam. Bylo zrovna duch Vánoč, byl slevy, víš, tak na tý Vánoční. Asi klíčenka plus Justin dáma. A mě ať ubydaj do p***u tam tu. Právě kolik? 15.30? Odbyla 11. Přesně 11. Jo, tady to musíš prostě jak to, jak zvon kostelní. Celá. Celá, čau. Čau. To je snídaně, ty vole. Flat white, dva paráky a cígo. To když se břiše spojí, tak je z toho rohlík skoro. Takže snídaně. Ty jsi říkal, že tady jsou... Všude okolo školy, že jsi tady chodil na vejšku. Yes. Jsi asi jeden z mála reperů, co má takhle vejšku, co jsi studoval? Kámo, podle mě hodně reperů má vysokou školu. Jo. Já jich teda moc neznám, ale... Tak moc nevím. Hele, studoval jsem popularizace hudby a organizace hudebního života se to jmenovalo a bylo to, jakoby, týkalo se to hudby a bylo to zaměřený spíš na marketing a tak. No. Dalo ti to hodně do toho, co děláš? No? Vůbec nic. Jako zpíval jsem ve sboru, to je jediný. Na té vejšce. Ústecký přivánek, ne? No jasný, museli tam mít jakoby, hodiny, vole, zpěvu. Se pamatuju, jak jsem přešel na první hodinu sboru, vole, úplně po kalbě, ještě asi o hodinu později, vole, a frér mi říká, seš bass, tenor, nebo bariton, a já. A frér, vole, ruce na klavír, a já, vole, jsem takhle položil, a on, udělej sirénu. A já, vole, jak mám udělat sirénu? A on, a tak jsem tam před všema, vole, 40 lidma, kteří už tam chodili, vole, dělal čur sirénu. A on, bas, tamhle. No, a kdyby ti nedopadla hudba, co bys teďka dělal za práci? Protože já vím, že ty jsi v nějakém podcastu zmiňoval nějaký Německo. No, asi bych dělal v Německu něco. Chytrýho. Předtím jsi dělal na tom hypodromu, na nějaký ten marketing? Jo, tam jsem dělal, no, obchod marketing. A jak dlouho? To bylo asi 2 roky, ale vůbec mě to nebavilo, jako, nejsem moc dobrý markeťák. A to bylo okolo jakýho roku třeba? Ty vole, to nevím. Jsem bydlel ještě v Praze, tak třeba 8 let zpátky, nějak tak, no. To vole, nevím. Já kámo, tady na to jsem úplně debil, kdyby ses mě zeptal, jako, co jsem dělal před 10 lety, tak... Mně to přijde, že každý rok je stejný, takže vole. No to tak utíká, vole, a všechno tak vmlze, vole, díky tomu právě, plastu. No. No to ani ne díky tomu, ale na čísla nejsem moc dobrý. A tak ty miliony u těch klipů, to se počítá, ne? Tak je to jednoduchý tam. Tam je to jednodušší. Mně to právě jde až jakoby v milionech, tam už se chytám. Ty počítáš v čem, vole?
Drobnej. nemáš 500 do pátku. Počkej. Počkej, 3 kilo jsi. Ty vole, nevím, no, ta veška byla k hovnu, pa. Ale hoši, ty vole, bakalářka, more za jedna, státnice za jedna, fu. Máš taky ve vitrínce, ale nikdy jsi to nemusel vole použít asi, veď? No, jednou, když mě přepadli, tak jsem tím máchal. Ne, nemusel. Dej furany, ty vole. Já vždycky jenom projdu a musím trrrr, tak musím zrát. Dělej trošku tanec, ne, more, jak Asher v klipu. Fuj, do p***a. Vyzvrávám. Jedeme na hlavní nádraží pro mého DJ a dvorního producenta Filipa, a.k.a. Phil. Nice job. Phil, nice cock. Pak vás vemu do studia, kde vlastně to studio patří Resetovi, který tady bohužel není, protože jeho holka pro ně byla přednější než my. Ty vole. No a tam si řekneme něco vole k desce, která vyjde. Pustíme si nějaký líky a ukážu vám, jak má vypadat správný studio. Jak tě berou lidi tady v Ústí? Máš tady jako nějaký? Ty vole, nevím. To je otázka to na ně. Stáni v okno! Hej! Co mi myslíš, vole? Co si mi myslíš, ty svině? Jestli tady třeba vyloží, že s někým máte jako problém, nebo to? Ne, my ne. Ani bytky už tady nebejvají nic takovýho. Jo, ale... Jako, ale ne, já... Jo, jo. Ne. Na vyhlídce. No. Tam taky ne, tam to je Olymp, tam už to nesmí. Tam už je klid, toho se to zařídilo. Ty krávo. Snad. Ne, ale bylo to tady horší, no, když jsme dospívali, tak... Tak dneska už má každý telefon, vole, už zjistili, že můžou... Se hádat přes Instagram, na se dosáhnout. Tady odevzdáte techniku. Tohle je funkční nebo není? Je to funkční, jo? Potřebuješ, jo? Tak tohle znám z tvojich storek, no. Takovou prdu jste nečekali. Sklad civilní obrany. Takže tady makáme, no. Posaďte se, jako doma. Ale vajec jste museli sníst jako randál, vole. Nejlepší. Tady se hraje na něco jiného, až na hubu, jo? Ty vole, Reset hrál na bicí, vole, celý život, takže to je jakoby jeho, ale nepoužívám. Ty vole, docela v dobrý kondici na to, že sem nejde světlo, vole. Jo, držíš se, no. A mě stejka mu nahrává normálně líp než v Pardubicích, jakože, vole. To je jaký rodinný, vemeš se kroksy. Tak tam jsou hvězdy na stropě, tady bambusy, no. Kámo, tak kdo by chceš koukat na hvězdy, nebo chceš být na dovolení? Ústí nad Labem, tady nahrávám většinu věcí, když nejedu do Pardubic, do Milion Plus Studia. A ukážu vám to tady. Michal, hlavní hvězda. Ani nevím, jak jsem k němu přišel. Najednou jsem ho měl doma. Tady drží morálku, ne? Drží tady morálku. Teď na poslední desku jsem na něm udělal beat, protože nám chyběl do jednoho afrotracku ten správný nástroj, tak jsem si půjčil Michala. Omlouvám se. Tam jsem vzal nějaký nástroj a takhle jsem do něj mrdal. To, co jsme potřebovali, jsme nahráli. Jak vidíte, napůl Tahiti, napůl Maledivy. Tato tady okysličuje celý. A nevím vlastně, jako já většinu času stojím tady, anebo takhle. Tamhle se dá sedět, tady tím jsme jednou sem dojeli, to tady zůstalo. A na téhle sedačce si reálně někdy někam jel? Ne, to už ne. Tady bylo, když jsem sem začal. To je jako resetovo vlastně doupě celý. A já jsem sem přišel, když už to takhle vypadalo. Já jsem donesl jenom Michala, takže... To je taková ta typická roková zkušebna, tady to, no. No, oni tady v té vlastně v tom podzemí jsou zkušebny, že tady popátý idioti mlátí. Furt ty stejný track hraju, kámo, už třeba 3 roky furt dokola.
U toho chlastají tak dětci takový. Takže když bys chtěl něco tvrdšího, tak zajdeš jenom vedle a oni ti něco napadá. Třeba, kdybych chtěl něco tvrdšího, tak volám dealer. Kolik tady trávíš tak času týdně? Se volá každý den skoro, ale tak 2-3 hodiny, 4 denně. Někde děláme beat, někde freestylujeme jenom. Ty vole, ještě jedno studio v Bedně, tam vás potom vemu, tam vám to ukážu, ale tam je takový složitější, že ten člověk, který vlastně to tam nahrává, tak je z Děčína a nevěho vždycky vole dopředu a tady to je takový spontánní, že vlastně to studio máme na půl ode mě, na půl od Reseta, na půl cesty a on teďka taky nepracuje, nebo jako pracuje tím, že dělá zvuky jiným lidem, prodává beaty, takže vlastně to je takový, že jdeme, děje se to, nemusím na nic čekat. Mě to vyhovuje i v tom, že když jsem jel do Pardubic, tak jsem měl jako booklou session. Jedeš tam třeba ten den, máš to buklý týden dopředu a zrovna ten den nemáš mood, ale jedeš tam a škrtíš to ze sebe, že tady to ze mě lítá, když chce, takže je to lepší pro mě určitě. Předtím jsi neměl nikoho jako Reseta, vole, že by se s ním prostě... To je Fustina, no, to je Fustina. A myslím si, že to bude dost slyšet i na té desce, jako že jsme fakt, oni tam mají s Dekim docela dost jako společných beatů, že jsme třeba spolu udělali tady drums, nahráli jsme jakoby a kapelu, pak Deky dodělal melody a tak, že mi to přijde i víc fresh, když na to šáhají dva lidi vlastně, který to vidějí trošku jinak, tak mi to přijde, že to bude znít jako celý trošku líp, no. Vidíme. Takže to je první deska, která tady vznikala. Jo. Já jsem tady vlastně úplně začínal, kámo, tady. Úplně jako ze vším, vole. On se tady narodil, tady. Ne, tady, vole. Se pohled tu jeho mámu, tady. Tady, kámo, tady přesně tady na ty srdce, kámo, na tyhle ví. Jsem začal. Jsem, kámo, vyletěl, no. Se pohled tu mámu, jak tady, vole, řval, no. Za věci se tady mohlo dít, vole, na tyhle věci, vole. To má zažito, kámo. Ne, to tady není tak dlouho, zrovna ta srdečka tady. Penízky tady vyrobíš, pokecáš s přáteli, trošku se opálíš, chytíš bronz a jdeš domů. Jak vy dva často se potkáváte takhle nakonec? S Filem moc ne, protože on chodí na vešku a bydlí v Praze, je to ubožák. Takže... Ale s Filem taky neděláš dlouho, ne? Mm-mm. Taky on bylo ještě nedávno 12, takže... Třeba dorůst. Už mě 14, kámo, tak jsem toho... Ale právě, už mě 14, kámo. Potřebuji toho něco dělat se sebou. No, každopádně Phil, teď nás čeká tour, o tom už jsme vlastně mluvili. A tady, to, tady ta hlava to bude celý hrát, takže... Co třeba nejbizárnějšího se tady stalo v nějaký rámci kalby? Hele, ty vole, to ani asi radši nechci říkat, jako tady se toho dělo. Naposledy, to bylo tak 14 dní zpátky, Reset pozval asi 6 jako mladých interpretů, kteří jsou fakt dobrý, že si dá jako session a že se bude celou noc nahrávat. Yes. Děkuju. Jo. Mám na ovladač tady, víš? Asi 6 mladých interpretů, že budou celou noc mít session a všichni se tady sešli, začalo se dělat nějaký beat, frér se namrdal a pak tady jakoby chrápal, takže já jsem sem přišel jako omylem, něco jsem jim nahrál a v každém tracku máme, jak tady leží právě a chrápe, takže... Jo, kámo, on chrápal jakoby takovým tempem, že vždycky jakoby tu ty dal bar a on vždycky do toho, do té mezery. Jo, rovnou udělal adlibs. No, mega adlibs, no. Hele, ty jsi vydal teďka 3 klipy, začalo to Živánči, pak bylo... Dva klipy. Legendário nebyl klip totiž. Ne? To bylo jenom canvas jsme natočili. Původně to měl, být klip, my jsme měli domluvený i ten nákupák, že až ho zavřou, tak tam můžeme jezdit na kolech po celém nákupáku, ale mně to přišlo takový ty vole na sílu jako. Takže jsme se jen tak projeli kamarádsky a spíš jsme pokeceli. A teďka s posledním klipem, kdo si oznámil vlastně novou desku? Yes. Která vyjde začátkem roku 2024. Můžeme se pustit nějaký líky z toho, protože tady to video vlastně vyjde až... To už bude kousek, to už se... Přesně. A ten název vychází z čeho? Ponyja. Hele, jakože když dospívala moje... Nebo když se učila mluvit moje ta teďka starší dcera, tak jsme ji učili zvířata a ona všechny jakoby zapakovala. A jediný motýl, jsme říkali motýl a ona říkala furt Ponyja. Už jako potom, co mluvila celý věty, tak motýl byl Ponyja. A mně to vlastně přišlo, že jsem si říkal, ty vole, proč motýl se jmenuje tak čurák jako motýl, když vole, kdyby se jmenoval Ponyja, by se mu lítalo líp, ty vole, to je jako lepší slovo, vole. No a vlastně mi to přišlo docela cool název, to slovo neexistuje, nebo existuje v nějakém domorodém jako jazyce, to znamená lásku nebo něco takového.
což je docela cool. Takže to má symboliku takovou. Má, no. A ještě když šla do školky se potom vybírat jako značku, jak se vybrala motýla, tak mi to přišlo, že to tak celý sedlo, jakože roztáhnout křídla a odletět do p***. 20. Ale ještě když se vrátíme jenom k tomu tracku Kdo, tak hodně lidí rádo řeší. A já jsem zarezonovalo to. Projížděl jako komentáře a dost lidí jako spekuluje, na koho to je, hodně lidí zastává to, že je to jako tak obecně. Mm-hmm. Jestli jako je to vyloženo na někoho konkrétního? Hele, jakože tam, oni si všichni myslí, že to je na dva, na jednoho, ale on vlastně každý ta čtyřka je na někoho jiného. A ten track, abych to jako přirovnal k něčemu, tak prostě jdeš se vychcat a vemeš prkínko, trošku do díry, trošku na štětku. Když jsem se tak jako pochcel prostě, měl jsem chuť pochcat to celý, tak. Ale jako konkrétní jména říkat nebudu, ale ono je to stavený, takže kdo se v tom chce najít, tak se tam najde a... Jako podle mě spoustu lidí si v tom někoho jako našlo, ale jak podle mě nemá. Já si myslím, že jsou zatím jako úplně vedle všichni, no, ale... Nikdo ještě netrefil, myslíš? Ty vole, nemyslím si. Nebo jako částečně, ale jako třeba Refu se to vůbec netýká, to mě ani nenapadlo. To jako, jsem si že právě on, říkal, že ale... Až potom, když to vycházelo vlastně, tak jsem si uvědomil, že on má desku, která se jmenuje Jednou ti koupím Dumámo nebo něco takového. Mm-hmm. Ale vůbec to s ním nemá nic společného. Hlavně já jsem ten track nahrál, teď končí rok 2023 a já jsem ho nahrál minulý rok v listopadu 2022. To je to starý rok track, víš co, že... Já jsem si říkal, jako... že hodně lidí psalo jako přímo na mě, ale u nich jsem si říkal, co jsem minimálně tak z doslechu a co i sám jsem slyšel, tak oni jako vůbec nic takového ani nerozebírali, že jo? No jako... jasný. No a ani hlavně v té době podle mě ještě nedělal ten podcast, kde jsem to nahrál, ani jako, že s ním to nemá nic společného. A tak rozvířelo to vody, udělalo to takový halo hezký předtím. Já jsem to jako neplánoval, já jsem spíš fakt se to chtěl užít, že jsem si říkal, jako, že Živanče se povedlo, to je takový track, jako, že ho lidi mají rádi a teď udělám radost sobě a já mám rád kretenský věci. Takže i ten klip takový jako debilní Tarantino shit, jakože Adam to zvládl dobře, tu mojí vizi, takže... A když jsme u těch klipů, tak ty vždycky přijdeš s tou vizí, nebo necháš toho režiséra? Jo, vždycky. Myslím si, že... Asi vždycky, no. Vždycky. A vlastně všechno i v Ústí se točilo, kromě Živánči. Jinak všechno v Ústí, já jsem si tu oranžovou místnost, jsem byl 14 dní v montérkách a sám jsem si ji, vole, stavil, natíral a tak. No, fakt, jasný, jo. To musíš, kámo, musíte jít. Ze srdce, jakoby, yes. Tak teďka děláš... I ten nábytek, co tam máme, tak to jsem, vole, naběh a říkám, chybí nám komoda, sorry, holky, vzal jsem, vole, dětský. A teďka děláš, buď si dělal, že ho, s Honzou Strachem, anebo teďka s Adamem Pavelkou, tak to jsou taky Ústečáci, takže pořád je to ve městě, vlastně. Yes. No, ještě tím, že fakt ty věci se dějou tady, tak je pro mě jednodušší, než jako objíždět něko, s někým cizím lokace a vysvětlovat mu, že tady jako... Adam třeba sehnal toho zedníka, který tam je jako na začátku s tou ženskou, jak řekne, takže je to tady takový, že zavoláš, on ví, o čem se bavíme, zná to místo a už je to jako jednodušší. Je na takový ten freestyle, že něco se posere na place, vemeš telefon, někdo dojede, víš, jakože... Radši tady, no, všechno. Tak my jsme vlastně takový Hollywood tady, dá se říct. A budou ještě vycházet, kde jste nějaký klipy, nebo tohle už je všechno. Ale uvidíme, jakože ono, ten YouTube už je úplně v píči, to nemá jako smysl, takže kdybych jako měl spíš pro sebe, že bych jako cítil, že mám ještě chuť se jako něco nadělit k tomu za odměnu, tak ale jako je to, není to dobrá investice, tak. A platíš vždycky sám klipy, nebo nechá nějaký sponzory? Hele, sám, no, všechno. I Floridu vlastně všechno. Tvůj nejdražší klip? Florida. Určitě jednoznačně. Jsme se tady s Justinem složili. Jsem hodil příhoz, veď. Kolik? Volos. Dvě cíčka. Dvě cíčka do placu. Jsem hodil jsem mu 2 kila, veď. Říkal, nám. Ne, natoč si to, prosím. Sedím se jako kovboj, koni nimi běhaj za barákem. Western, všude kam jdem. Kámo, jo, to jsem ještě vlastně neřekl, ty vole, že v jedné věci... Proč se mi líbil ten motýl, protože od té doby, vole, co rapu, jakože Kokzela a tak, vole, tak jsem se furt snažil, jakoby, vole, se nějak jako zavřít do nějaký škatulky, že buď, vole, to dělat tvrdě, nebo, vole, make sure that it great again, jako, vole, určitý téma a to pone, já jsem si řekl, ty, vole, mě vlastně baví, vole, udělat vážnou věc, baví mě si, vole, zaspívat, baví mě vynadat, baví mě se s toho udělat prdel, tak proč vlastně, vole, se jako furt omezuju, když můžu dělat všechno, víš co, že...
a ve všem nejlepší mora. Takže v tom, jako, že tady to vlastně nemá koncept, každý track je úplně jiný, vole, je tam všechno. A konečně jako jsem se dovolil vlastně, že lidi, kteří mě mají rádi vážnýho, tak vole, hold, budou muset nějaký tracky, vole, přeskočit. Každý si tam najde to svoje. Každý si to najde, tak, tak. Kolik tam bude featů na tom albu? To volám pomálu, myslím si, že třeba 5. A nějaký úplně jako mladý rajtři? Je tam Reset a Forest, což je nejmladší. Asi nejmladší rider more ze středověku. Justin na festiáku, more, na otvíráku. Mámo! Uvnitř mý tašky to vypadá jak maturitní blázt. Vypadá jak školní táblo, ksichty jsou na papírek. Jestli je byť hot, 10 z 10 taky zabírám. Buci more jistý, že nepojedeme na výhled. Dík, cigán řídí. Jak je možné, že jsme tady byli dřív než vy? Vole, co vy jsme tady? Ještě volejeli kopit cigarety. Co děláte v Ústí, hej? Jo, nejseš pínavý. Yeah, abys to nevizu! Nebyl moc kůl. Je, je, je. Už se podívat, co se dám. Ahoj, kluci. Čau, čau. Ty krása, vypadá dobře. Dal jsem si záležet dneska, když jsem věděl, že přijedete, ty vole. Hej, more. Ty vole, to vypadá dobře. Ty jsi vařil ve vězení, ne? Že jsi zvyklý síťka, cigárko. Doufám, že máte všichni potravinářský průkaz. Počkej, až půjdeš na frontu a půjdu tak ahoj. Tak je dobrá to, kamarádi. To je dobrou chuť. Jako vypadalo to tady hůř, co si to pamatuju. To viděl. Ale třeba tady jsem nahrával, vole, Hot 16 Challenge. Da. Tady to je jeden spot. Říkám mu, more, Ústí Hollywood. Tady seděl Koky. Když se točila, vole, Česká Florida 2. Tak on seděl tady na tom hoce. Yes. A lokace tady máte dobrý, no, vole. Jo, tak jako na metru čtvereční. A tady, teď nevím, kdo tam bydlí, je tam závěs, ale tady bylo studio předtím, no. A tady ty maliký místnosti. Nahoře bydlel Verčete, Šaka. Jako tam měli pokoj? Nahoře bydlel, jako by bydlel Verčete nahoře a dole bydlel Šaka, že jo. Aha, OK. Ještě, aby more bílej bydlel pod černým. Verče, ty věděl, jak se to má zařídit. Jo, musíte říkat, že je v něm to čeství. Díky, díky. My tady jdeme krást a vyhnout. Tady ta sklářská, teď to tady vypadá skoro jak na Bibione, ale ta ulice dřív byla úplně v p***i. A když jsme natáčeli hlavy na hlavy, tak jakoby tam je záběr, kde tady stojím. Kluci nějak seděli tady a jsem na ruce tam držel v kombinéze svoje dítě. A teď to tady vypadá, tamhle more, boss. Nazdar, šéfe. Já tě vidím, ty vole. Tady to je Sergej. Majitel města. Martej, čau. Sergej. Čau, Jakub, čau. Ty tady tomu velíš, jo? Trošku, no. Můžem to tady jenom ukázat, já chci. Máte tady hezký, ty vole. Ten klip a... No bylo to horší, ty vole, no, kámo, more, lepší fasáda než my na baráku. Tebe si pamatuju. Dáš mi zapálit piráta? Jo. Máš taky, máš dvě? Hezky. Čau. Já, more. Luka, máš ještě jednu? Čau. Vole, to jsou ale bomby. To jsou bomby, pojď zapomínat. To bude dělat zvěrstva tady to. Poši, a to se dává, no má to se kouří, ne? Jo. Tebe bych tak věřil. Jo, ale. Barána jak zmr... Ne. Pojď pod nohu, pod nohu. Tady dřív byla taková budova. V tom hlavě na hlavě, tady Forest se tam rozjebal na té motorce, to jsme vlastně točili všechno tady. Originál. Chcete natáčet? No natáčíme. Řekni něco do kamery. Co je Moro? Hráč. Jaj! Oooo, jebeč! Mor! Za mě krát. On má tady tu Moro! Říkám, mám jí dva. Jí, vodce! Ne! Ty p***a! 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 Ty p***a!
Kámo, to je tři, tři panáky a už nový rok, more. Duch Vánoc, more. Original, original. Mám teď ty stavy nějakou pič, jsem viděl. Co to bude? Jo, konečně se cítím mezi svýma. Dík! Expelliarmus! To je divoký západ, vole. Ne, divoký sever. Tady jsme točili Česká Florida 3, ten sbor. Tady stále jakoby ty děti s těma svíčkama, který zpívali. To bylo tady. Hodně se změnilo, majitel se přestěhoval. Jde se do práce. Čím vyšší patro, tím lepší apartmán. Hej, ten čel z kanclu, ne? Dneska je 13. Srbí na nájem. Dobrý. Dobrý. Hej, nešlo by to na stůl? A co střiš na hoši vedle? My jsme byli hned kousek. Jo, přesek, takzvaně. Takový kreativní space, no. Ale vynikající restaurace tady dole přijde. Jmenuje se, co si chytíš, to se upeč. Koleno. Pom, pom. Ta malá holčička. Ara, hej, jdi ty tam. To skoro hodila do bundy. Já unu toho. Tebe, ne? Hej, dej k vánoční dárek. Bill, nice job. Se vole, si pamatujete, tak vole, tady v tom stejném prostoru bylo na domek, jak se jmenoval, Mac-check? Mac-check, yes. Tady vole vysel ten mikrofon a tady jsem vole, to jo, začínalo jo. V té zelené bundě, kde jsem rapoval jakoby s resetem, vole, proti sobě. A vlastně tady to kluci nemají ještě dořešený, ale co z toho bude, až to bude? Hele, ateliér a... Ty nešetříš s těma hlasivkama. No, jsem možná vykrešenej, ale budem toho, ještě bude to jako event space pro 350 lidí, ale zároveň se to přes den dokáže převlíknout na ateliér. Originál. Jsi udělal střecha a podlaha. Já jsem měl nějakou vizi, kde tady maestro Travis přišel a řekl mi, že bychom to měli udělat tady, takže jsme tady udělali vlastně ze sádro kartonu ty zdi a tady se to celý jako dělo. Jak dlouho jsme to dělali, vole, tady? Tak týden a pak to tady stálo 14 dní. Čtyři dny jsme stavili ty zdi, pak se to dva dny malovalo a konec. A ty jsi vzal montérky, jo? Jo, já, on jsme vlastně ještě, ty vole, jakoby Forrest Blunt byl nejlepší pomocník za celou dobu, protože ten tady se mnou měl jakoby primárně stavět ty sádroše a dělat tu zeď, ale jakoby první den přišel, nakouřil se, takže pouštěl skladby. Druhý den přišel po kalbě, už ani nepouštěl skladby, jenom se nakouřil. Třetí den nepřišel a... Tak vám to psychická jako podpora, bylo, no? Jo, tak musíš mít, každý má svýho Radka. Na kolik vyšla tato kulisa tak? Od voka. Ty vole... Nevím, nejsem schopný říct. Jako fun fact, že vole, když jsem potom nestíhal časově, jsem hořel, tak mi pomáhal vlastně to malovat cibich, který v té době 14 dní nepiju, vole, už alkohol mě nezajímá, dávám si detox. A ve chvíli, kdy jsme tady... To vlastně nemůžu říct, dělali ještě něco jiného než klip, jakože něco jsme tady fotili. Tak frér, vole, dneska si dám s váma. Tak mu takhle podám heny, otočím se a třeba za 10 minut slyšíme, jakoby vole Rámus, tak se na ně podívám a frér. Hlava v baťohu pomalu, ty vole. No. Kdybyste tady chtěli, nemám vysoký nájem, podíváš se, světlejší zítřky. Skoro jak tě předlicit, no vole. Ještě vole, když se vlastně točil ten klip, tak oni frajeři měli tady takový obrovský světlo zavěšený a tady byly takový ty trafopí, kterým nerozumím. A frajer řekl, jestli mlátit do zdi, tak tamhle do tý. Tady do tý ne, za nima nám vysejte světla třeba vole za 4 miliony.
Jo, jo, chápeme. A první, kdo přešel, tak sekeru a mrdnul to, vole, přímo, že tím to spadlo na ty světla. A... Frér, no, to nemůžu asi říkat na kameru. No a tady je druhý studio. A tady jsem nahrál ten track Do, originál, a ještě nějaký věci taky. Tady to je bedna. Tohle zase křeslo, mám ukážu, jestli tady teda sedá. Uka, uka. Tak kámo, ale tedy bys měl cancel, tak more potřebuješ takový originál. Byť, takhle, čum. Au, ty br... Marcellus Wallace. Chcete to vidět, jak nahrávám? Hej, čum, takhle nomádu. Jau, jau, jau! Řeknu vám jeden příběh, který se stal. Jednou jsme tady takhle byli na Kalbě a byla tady taková myš jakoby v terárku. Byla tady i moje holka a ta myš nevypadala, že je spokojená, tak moje holka se rozhodla, že ji zachrání. Tak vzala to celý terárko, šla pěšky až k nám domů a najednou ta myš jako žila s náma třeba 3 měsíce do té doby, než jí moje holka vřela hlavu do dveří. To je můj space. Dělám tady různý kreativní věci. Třeba? Třeba. Různý kreativní věci a... Ještě to teda není hotový, ale... Chceš pomoct? Tady mám takový skladík, sítotisk. A tady vedle dělám všechny různý magie na počítači. Uděláš nám kávečku? Udělám, ale uvidíme, kolik jí bude. 11. 11. Myslím, že to vyjde tak jako na každý. Máš to tady pěkný, kámo? Ten kečup tady nebyl? To je novinka, no. Posnažil ses? Jo, jo. Špak má šmak? Listonoš. Komu to posíláme? Tohle to je chain, který jsme s Robinem pár měsíců připravovali a za pár měsíců ho bude nosit na krku a vy se z toho posedete. Řekl jsem to dobře, to řekl to nejlíp. Řekl se pravdě. Nelhal se, tak dobrý. Tohle to je rough shape, který jsme vytvořili a jedná se o hodně takovej hodně silný piece. Big macek. Velký macek. A... Bude to vypadat nějak takhle na tu přívěšku. Yes. Ty vole, to budeš takhle velký. No, to budeš mít na tomhle, co máš na sobě. No, jasný. To bude mít nějakých, vole, skoro 3/4 kila dohromady. Hodně takový masivní detaily, který tak jako by měly připomínat to Ústí nad Labem, jako architekturu kolem a kolem. A vlastně takovej fun fact, tak... Prostor mezi křídlama je průhledný a do něj umístíme obrovský citríny. Takže to bude jeden, bude to takovej zajímavý detail, že ten chain bude see-through a uvidíme, jak to dopadne, no. Ale myslím si, že to bude stát hodně peněz a bude to dělat hodně parády. Jak to bude dělat? Asi jo, Grills jsme se dohodli, že yes. To technicky ještě trošku jako přemyslí, protože my jsme to skládali, takže by to měly být. Jakoby 3 části, které se do sebe zaklapnou, ale tak, aby to vypadalo dobře, tak se to musí vyrobit na víc jako částí. A... Jako autobus s tím dobíhat nechci. A počkejte, voláme právník. Ano? Ale jdete tak za hodinku. A kde ty? No, kde bude potřeba. OK, tak volá, co za půl? Jo, to nestíhám, brácho. Pokusím se to volat co nejdřív, jako, ale radši říkám hodinku. A kde jsi? Kde jsi? No tak za, a už se dostáváme někam. Ne. Tak za 3/4 u rybáře. U rybáře, OK. Kolik je celá? Dobrý, 3/4 u rybáře. Dobré, nice, věříme si. Čau. Dám vám dárek? Můžeme dát něco do soutěže, ideálně. Kolik máte u sebe? Tam začneme. My to berem. Vy jste RM? My to bereme. Pro Robina na cover alba se dělali takový speciální kalhoty. Teďko na sobě nemá, ale v klipu Kdo jste mohli vidět. Jsou to kalhoty posetý takovýma připínákama a vlastně tisklo se nějaký 400 motýlů, který se dají přicvakat všude na ty kalhoty, pak to vytváří takový chili suit.
tohle jsou ty motýly, tak si to můžete pověsit někde. Jak říkám, tohle je ta originální barva, co i na coveru a moc jich není v téhle týfu podobě, která vlastně sloužila jenom proto, aby se z toho vystřelili ty motýly, aby se mohly přicvaknout. Tak jsou asi tři, dva má Robert a jeden je tady, takže... My si o to dáme soutěž na Hero Hero. Jak to můžeš získat, tak když napíšeš do komentářů, v jakém tracku Robin zmínil naše město Nový Bor. To nevím ani já. Tak... tak kdo to napíše do komentářů na Hero Hero, tak jednoho vybereme správnou odpověď a posíláme mu tohle. Možná mu to ještě zarámujeme, jak se vám bude chtít. A něco k tomu přidáme. Takže pište komentáře, díky moc. Můžu vám ukázat třeba tu bundu. To je vlastně poslední práce školní. A jedná se vlastně o takový bomber, v kterém by se směl cítit jak malý dítě, protože prostě máš úplně obrovský tady ty věci. A z tohle se dají udělat ledvinky, že si to normálně sepneš a máš prostě waistbag. No a celý to bylo vlastně, hodně jsem se tam pohrával s myšlenkou sebezdokonalení a téma bylo evoluce, že jsem evoluoval svůj styl, takže jsem zkoušel kombinovat různý materiály, které k sobě úplně nejdou, to je vidět na těch zádech vlastně. A A je to prostě takový zajímavý bomber, no. Ústí je jedno z nejlepších míst pro malý podnikatele. Protože máš to hodinu do Prahy vlakem. Ale to je všechno levný. Všechno tady je extrémně levný, zázemí. Asi tady není moc konkurence ani, ne? Konkurence tady není absolutně žádná. Sice jakoby, když už tak spíš z Ústí do Prahy, ale furt zůstat v Ústí a udržet to tady a vybudovat to tady a udělat to tady hezký. Podpořit ten kraj celý. No jasně. Ale jakože pozice je skvělá. Německo 40 minut, Drážďany, 50 minut Praha, co řešit, víš co. Takový nákup jsem nečekal. Kluci, řeknu to takhle, jdeme ven. Čau. Hej, nazdar. Servus. Čau, čau. Nebo je lahodné, ale když jsem seděl tady v té hospodě se svojí holkou, vymysleli jsme drink, který se jmenuje Sex on the Street a vypadá asi takhle. Předveď? Není to dobrý ani chytrý. Je to další, no, doma tady pivko. Takže každý, kdo má pivko. Ale jak píšeš tracky, jaký je ten proces? Tady. Jako většinou tady. Píše to samo tady, vole. Ty vole. Tak teď navážno, nebo? All ten finger s všema deseti. Nejradši na kompu, doma, když tam chci říct něco chytrýho, tak doma, když chci být tak freestyle a nebo do telefonu, ale je to takový, že... Jak píšeš texty ty? No, já moc nepíšu, mě to nejde, vole moc. Záleží, jaký mám den. Jednou jsem takhle vstal, dal jsem si čínskou polívku, říkám si, nejsem si jistý, jestli mi sedne, ale sedla. A najednou, fú, kreativní já řekl, běž psát. Má kámo, děláme rap, vole, neděláme střechy, stačí mikrofon a bude. Jaký k tomu má vztah rodina, protože ty vlastně máš jeden, je to jeden track s mámou, Kurva píče samopal. To se dozvíte na desce, mluvím tam o tom, takže. Takže v albu, který vyjde, se dozvíme, co si o tom myslí. Jak to bylo? A jak to bude? Má takový ty. Jo, přesně. Na Hero Hero se dozvíte, z vrtulníku vysypem. Moře nebo hory? Hory. Blondýny nebo brunety? Všechno. Vana nebo sprcha?
Střivka. Jak kdy, víš? Sprchovat se ve vaně. Česko nebo zahraničí? Česko, no ne, Sudety. Sláva nebo peníze? Peníze. Nejoblíbenější seriál? Ty vole, asi Office, kámo, já to mám rád, ten debilní humor. Hmm. Vlastně je ten náš klip, vole, kdo trošku je jak Office, more. No, chytrý, jako, vole, je to, ty ani nevíš, co je Office, ne? Skoro. Skoro. Já vím, co je oficír. Ne, Office asi nejlepší, vole, no. Hmm. Nejoblíbenější film? Avatar. Čo? Amores Perros, Amores Perros a... No to... Jak jsi řek? Amores Perros, to mě bavilo a potom, vole... Teď nevím, jak se to jmenuje, ale je to, vole, z Brazíle nějaká p***, vole... Neymar, dokument. Jo, Vojta Neymar. Neymar. Dneska šance, dneska šance. Jmenuje se to nějak, vole, čo, teď jsem to zapomněl, ale něco, vole, bohové, něco v tom je v tom názvu a je to, vole, bo, jakoby street život, vole, v Brazílii a je to asi jako fakt dobrý film, ale teď se nespomenu s ním, jak dáte mi chvilku, dáme střih, já to najdu. Teď už to zase není tak špatný, jak to odstálo trošku. Víš? Už je to docela dobrý. No, takže za chvíli seš ready na tlačovi. Město Bohu. Ale jdu. Město Bohu. 2002 teda, a je to fakt dobrý kámo, jak z A třeba nejinspirativnější interpret ze zahraničí? Tyler, the Creator. Já jsem si právě říkal, že když vidím vlastně spoustu tvojich klipů nebo spoustu i takových tracků, že mi přijde, kdybych to měl jakoby srovnat, tak mi to přijde jako hodně podobný, nebo jak kdyby ses od něj hodně inspiroval, víš, že mi to přijde jako hravý ty klipy. Já tak mám bydlel jako dva vchody vedle mě. To byl jiný Tyler. No to byl jiný Tyler. Jsem Tyler, the Creator, jakože vole, jsem rád, že takový člověk existuje. V době, kdy jsme začali poslouchat, to nikdo neznal, vole, měli klipy, kde jim tekla krev z bradavek, vole, byly jakoby spíš humusáci než arty, ale vlastně to dobře přetočili, vole, v ten art a jako doteď, vole, legendary, prostě mají klip, vole, kde jde, jak se jmenoval, vole, ten tlustý, more, od nich. Fetny. Hej. Prostě je. Ptal se? Někdo? Máš plán? Máš plán? Ne, ale prostě tam jde, vole, v tom klipu frér, vole, a pleskne facku holce a v té době jsme z toho byli v p***, vole, se nám to líbilo. Zkuste dneska natočit klip, kde frér pleskne facku holce. My jsme na nich byli na hip-hop campu, vole, já nesnáším hip-hop, nesnáším, vole, tady ty debilní, nesnáším tady ty debilní, jakože, vole, teplákovka a potět se v blátě, vole, a čekat, jakoby. A my jsme tam jeli tenkrát, vole, jenom kvůli něm, měli jsme lístek na 3 dny, jeli jsme tam kvůli něm a Radek, vole, dřív jezdil, vole, na Fluff a tady na ty, jakoby, festivaly punkový nebo, vole, a říká, hoši, uděláme hada. Jsme se chytli za ruku, najednou jsme, jako byli, vole, přímo u stage a myslím, že tenkrát, vole, Tyler týden nebo 14 dní předtím hrál, vole, v House of Blues. Tam se, vole, skurvil nohu, kterou se zlomil, stejně přijel a, vole, na ten hip-hop camp přijel na kole, řekl, že dneska ode mě nečekejte žádnou divočinu, mám zlomenou nohu. Dořekl to, zahodil kolo, skočil do lidí, more. Já jsem tam stál a řekl jsem si, ten ví, co dělá. Tvoje all time jako nejoblíbenější album? Ty vole, Finally Rich. Yes! To je moje, kámo. To je moje, no. Trošku jsem doufal, že to řekl. Ale fakt bez... Jo, za mě to je jak, jako brutál. Finally Rich a potom, vole, Live Love ASAP, vole, to si pouštím, vole, to je starý jak jeho kár a můžu to Ranec. Jaká je otázka, na kterou nerad odpovídáš, která tě sere, když ti někdo položí? Možná tady ta bude top 3. My jsme na konci dnešního dílu, děkujeme moc za to, že jsi nám ukázal, jak vypadá Ústí a tvůj běžný den. To by taky díky. Tohle byl rozhodně nejživější díl. Jaký? Nejživější. Nejživější. No, až na tu jednu situaci. Jo, no to nebyla moc živá, vole. Jako párkrát jsem se bál o život. Ale... Každopádně všem děkujeme za to, že to sledujete. Díky všem, kteří nás podporujete na Hero a všem přejeme krásný a veselý klidný svátky a šťastný novej rok. A vedu k Vánoc. Vánoc. Ukaž kopačku.
Další video sleduj už teď na herohero.co/RM.